Prostě, oh my god, to je ale kurva jackpot. To je teda profi. Počkej! Ono to jelo samo. Ještě by se mohli brát na rejdy jsme v noci světlomet, víš co, jo, posadí a svítit si tu bejsku pěkně. Hej, svítte, plíž někdo ši. Je ono, světlomet. Tady, tady, někde, počkej. Ano, tam je spoj. Slepý, nevidíš, tu je spoj. Tuto. Ano. No, tam střílím. No, komu tak teď? No, podívejte si, střelil ty. No a pak jsem tam střelil nahoru, ještě jednou. Jsem tu. Ty vole, stvík uoši. Já mám píčkené desky. Ráho ještě, ještě ráho. Bilok. Ne, ta raketa. No tak jako letěla, pak se zastavila a letěla. Ty vole, to je nějaký přestakovan, hele. What? Pícky. Nějakej loot? Už je tam jako zmínka malá, kaž. Ty vole. Tak ať nespadne ty těch hanekom. Hoši, to ten sapek neudělal, že ne? 13 000 síry, přepálil. Co? Hej, prosím. Oh my god. Oh, on to nemá zamčený. Prosím, chlapi, a jo, komponenty jsou tady nějaký. Já jsem tady, chlapi. No tak počkej. Počkej, já tě vystavím, já už mám tecko. Jo, když máš to, jo. Už mám tecko, už je klírnutý. Nic. Fragy. Nic. Nic, frag je shooter, basically. Ale dalších 8000 síry. A ve Fortnite se tady k 11 tisíc. Zahoď to. Ty vole, nehraj to. Zase ten na mě přiběhne, vole. Tak, chlapče, tak to byl možná ještě sufrový, možná trochu profit, vole. No byl to profit. Kdy bylo, 18? Mám 20k. 20k? Tak to má, je profit, vole. Jo. Hej, tady je 12 dalších. Tady je 12, ano. A proč si ho vyhodil? Ne, ne, ne. Prý další hey, nás a vyhodil. Ulti, ultiku, ultiku, tak. Ohni! Pěkný. Mám jí dál ještě... Gali! Mám jí dál ještě přes Ježiš, co děláš? To už neber, jdeš pryč. Neserem, ne, to už já mám C-čko, já to můžu prásknout. Ne, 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 na to prosím. Ne, pojďme do raid base, jdeme, pojďme do další base. 32 tisíc. 32 kasi raid, to jde. Je špatný. A ještě vypečený, vole. A máme další. Hrání. Hej ho, hej ho. OK. Tak šup, prásky tu tam. Gov. No vidíš, úplně testo. No. Dej mi chvilku. 300 explozivní. Hoši, a ty furnisky? Co tam je, ptáš? Každý furnice další síry, vole. Síra, síra, síra. Oh my god. No ale málo, to je málo. Ale tam ještě někde je, tam v krejtách byly ještě další, další síra. Hoši nějak jede, vole. Tyhle, ten je u sebe skrepík a nějaký matro. O, nic moc, ale nevadí. Ale nevadí. Chlapi, Gali. Mhm. To je sulfur, dívej, pojď za tebou. Hned, hned, ten ty proberu komponenty. Tady je sulfur, hej, tady je sulfur a plus 310 explozivů. Hoši, pipe a tak 12 je na pohodu. Na raketky se hodí. Nebo na scrap. Pak si můžeme zahrát závěrečnou ruletu na konci serveru. Nebo se můžeme po všichni všechno naučit. Tak jdeme. Počkej, jdeme dá. Komponenty. Jdem do raid baze, já jsem to nej. Počkej! Já vás roste, já vás odřípnu a vy mě uvědete. Pěkně. Hoď pan buráky. Hej ho, hej ho. Hoď je lepší dom, to je zadě, jako máme 50k sierii, ty vole, tady 45 tisíc, ty vole. Pěkný dosa. Tomku, přestaň, kurňa, pošel docela profit, no. Tak tam hoď asi dvě. Aha. Ne, já bych, no, dobré, dej tam.
pojď přes gateu normálně. Ale dávej to tam normálně, to stávám. Tam... Stávám. To hoď na tu gate. Ty vole. Dobrý den. Jú. Dobrý den, šítové dveře. Se pojďám dveř. Pícka, pícka, nafutrovaná, pojď. Dávo. O, studřivo. Zase to mahal, vole. Třeba bacha na tu bránu, ať nám nikdo nejde. Jsme tady dvakrát bouchali. Dobré. Ty vole, to je docela debilní úhel, co? No. Jo, hlavně se hodil. To má to, 50, má to 40% střecha. A ještě jedna? Ne, je hodně dutý prostředek. Dobrý. Cože? Ne, dobrý. Střílej, když tak. Ne, tak jako ty před, máš předma. Dobrý. Ne! Ajaj. A to jsou foundationy, žádné halbo. Tou lodi byl. Takže je měl po 20, a mě 5 C-ček. Ale armored. Ajajaj. A kolik máš raket? Já mám 9. No jako, já mám 11. Dobrý, máte 16. Hej, C-čka. Ale jako... Ne. Na co C-čka? 15, 15 raket. Potřebujeme splashnout 2 zdí. 15 raket a ještě to. Dolů, jo? Ne, metalové foundationy, easy. Metalové foundationy, takže... Metalové foundationy, taky. No, pěkný. Máte hoši explozivní náboje někdo? Mám za 8, 208. Tak dvě, hoďte. Kolik? Má to 300. 300. Ještě dej každé jedno, každé jedno. Ne. To bych je explozivka moc. Kolik? 20, jo. No krás. Určitě někdo to tam kempíš. Jo, tak je. Počkej, jsou tu teď. Jeden je dead. Já střílím dál, jo, chlapi. Jo. Jeden je food. Ano, loot. No dobrý, neskaž tam všichni. On je online. Je tam turret. Ne, prostě to zničil. No protože jsem myslel, že na tom ta tureta, bože. Hej ulti, pučni rakety. Na koho můžu tu fort? Hej, já tam budu palit raketu. Tak máš spacák, ne? Vejte. Přidáme, klivet. Aha, tak jo. Máme tak. Společnost. Jste dva, jo. Má 5 hitů. Okej. Okay. Byl na Galadr, byl na Ečku na skále, jo? Hele, já to jdu odchoudnout, jo? Jeď. Kde jdeš? Kde jdeš? Já si musím obrátit tam, ne? Já to mám hlou. Rychle, ale. Já jedu. Hej, vidím dva cápky na 120 celši. Na ty skále máte. Musíme tam rychle pro ty věci. Sundej si oblečení. Je doprava, zajď do té base. To tam jsou fulgíři, tam jsou 3 fulgíři. Ne, to jsou naši. Dobrý, turret je down. Jeden je full dead. My jsme přijeli s lečkama. Bacha, jsou tam guntrapy. To jsem já. Sorry, jsem lečko. Jdem to. Ananasy? No. Chceš ho pát? Ne, tam pohodě. To se byl tyto AKčko. Oh fuck, tam byla ještě jedna, já jsem si ji nevšiml, byla ještě dolů. Raketa, 300 explozivních nábojů. Kde je ta šedá trapa? Úplně v rohu byla, když tam vlezeš je vpravo v rohu. Jo, vidím. Ale běžím. Komponent. Hoši, 60 je na 1000 Siri, 70. Nice. 70? A počkej, víš co to nejlepší? Že je vypečená. Oh, Asen, nice. Asen, nějaký Asen. Chlapi, 6000 další. Hej chlapi, 10k v Syrie. Pojďte se semka podívat. Do tady týhle. Na co je takhle špatně otočená? Ty akačka! Easy. 1000 nabu. Berte jenom HQ gear, Joši, jenom HQ, jo? Já mám tu síru. Galeb, musíš se jít vylutit. Plavu. Tady ty HQ gíry? Hej, budeme brát ty HQ gear, kámo.
Perie. To je plná česká hardware. Se je tam nenecháme. No právě že to. Tady každý. A ty se nejbylo kolik? Asi 80 tisíc. Já mám na sobě 72 vypálený a 20 nevypálený. OK. Cože? Jo? Dali tady ležíš, tady tam naseš. Jo, to si Elárko máš v té vodě. Ne. Ej, ale trefili jsme to hezky. To je když jak jsou na ty komponenty. Tak to. Hej, asi bych to pak poportil do base. To je hodně Jesus. Nějaký kapec je revíkem. Nějaký revíček. Dostal hit. Má hit. Má hit, leží. Leží. Kam jdeš, ty vole, stůj? What the fuck? Počkej na to, pomoc! Na to. Jeď, on si se tak sedl Škovi. Jeď. Gali, pukni mě. Ty vole, no to je kšeft. Jízda století. Počkej! Ono to jelo samo. Pukuj mě. Jeď. Halo! Cože? Já jsem se šprajit se našu drugou. Prostě oh my god, to je ale kurva jackpot. To je teda profi. 100 000 přepálený síry, 30 přepálený. Pěkně. Tak to. Ty koko těch komponentů, tyhle. Jako docela, ty komponenty. Jako docela randál.